Ve škole se to neučí, ale pro život to potřebujeme. Sokrato.cz, webináře klíčových životních dovedností. Základem všeho je porozumět sám sobě, alespoň trochu. Pochopit svoje pocity, odkud se berou, čím jsou způsobeny a co je skutečně v jejich pozadí. Protože díky tomu rozhodujeme, jak vlastně budeme prožívat svůj život. Jan Benda je významný český psychoterapeut, který řadu měsíců strávil mezi buddhistickými mnichy na Sri Lance. Díky této zkušenosti velmi rozvinul právě metodu známou jako mindfulness, tedy všímavost. Náš rozhovor šel tímto směrem. Dokážeme rozpoznat, co se nám děje? Dokážeme to také ovlivnit? Celý rozhovor najdete i bez reklam a vždy o tři dny dříve na mém kanálu Hirohiro. Hiro. Díky za každý like, odběr anebo příspěvek do diskuze. A jak vždycky říkám, netrvám na tom, že se mnou musíte souhlasit. Nemažu ani nesouhlasné nebo kritické reakce. Konec konců, pak alespoň mohu přemýšlet, kde asi se moje a případně i vaše pocity berou. Mám v ruce dvě knihy, Všímavost a já, Všímavost a soucit se sebou když jsem ty kýšky vzal do ruky, tak jsem si říkal všímavost, a to je? Pak jsem tím listoval a říkal jsem si, jo, všímavost je mindfulness. Já vlastně paradoxně to anglické slovíčko mindfulness znám z hotelů, z, respl, z prospektů, ze všech možných jako takových jednoduchých řečí. A říkal jsem si, tak to ten Jan Benda má důvod, proč se neopřel o to slavné slovo mindfulness a vnořil se do českého překladu všímavost. No, no jasně, no, <laughs> když to je, to je nadlový povídání dneska na úvod. Uh, Já mám radši ten český překlad. Tím spíš, že to slovo je trošku zprofanovaný mm, v této chvíli. Yeah, yeah. Je to takový buzzword, jakože mm. na to člověk narazí všude, a samozřejmě, tak, jak se to dostalo. Jako na širokou veřejnost, tak to, to trošku spovrchnilo. Takže možná i, i to může být jeden z důvodů, proč se trošku odlišuju, Používám ten český výraz, protože vnímám to téma, který se v tím v tom skrývá trošku hlouběji, než tak, jak to známe jenom z médií, z titulku a tak. Mně tak přišlo právě, když jsem se pak začetl a rád jsem si obě dvě knížky přečetl. A... Pod slovem mindfulness si představím řečičky o tom, že mám žít v přítomnosti, bla, bla, bla. A po, po přečtení obzvláště těch knížek si pod slovem všímavost představím ochotu a schopnost věnovat sobě a lidem kolem mě prostě pozornost a energii. Jo, ta druhá verze je mi blížší, mě A mě taky dělá jako větší radost. <laughs> yes. A pak je pro mě, a tím se otevírá obrovské dobrodružství toho, kam až se právě člověk může vnořit jo přesně takhle to vnímám jako velký dobrodružství sebe poznání jo je to, hmm. je to druh introspekce nějakého proskoumávání psychiky tak začínáme úplně první vrstva abych jako si řekl, všimnu si sebe, tak co mám dělat? No první vrstva, to bych řekl, že to souvisí s tím tady a teď, jo? Mm -hmm. protože my zkrátka pořád myslíme, pořád přemýšlíme a já vždycky vysvětluju, že všímání si a myšlení se vylučuje. Jakmile člověk přemýšlí, což je samozřejmě v pořádku, myšlení je taky jako užitečný nástroj, který potřebujeme, ale vylučuje se s všímavostí, když si chci začít všímat, tak musím přestat myslet. A ten první level nebo první prostě vrstva Znamená většinou nějaký pozorný vnímání. Jo, když začnu piju vodu a vnímám chuť vody a přestanu u toho si to vnitřně analyzovat a komentovat, jestli ta voda je studená nebo není, nebo jestli je perlivá nebo není. Jo, Tak jenom vychutnávám tu chuť, tak to je takový základní level, že to myšlení na malou chviličku jakoby přestane, a já jenom vnímám, vychutnávám si chuť třeba vody, jako příklad. Jo. Takže mě hlavou běží, na co se pozeptám jako příští otázku a co budeme tady jako směřovat a řeknu si ne, všechno zastavím. No jasně. <laughs> hmm. Jo, to je ten level jedno. Ten Jo, i kdyby to byla vteřinka nebo možná jenom zlomek vteřiny, tak to je okamžik, kdy přestanu myslet, což... Já považuji myšlení za zlozvyk, jo, že je to dobrý nástroj, to je ale super myšlení zlozvyk, je, to, je to zlozvyk, protože my, my prostě se probudíme, tam to naběhne a teď to jede prostě non-stop, až než zase večer odpadneme v posteli. A to není výhodný. Jo? Jako děti mm -hmm. jsme takhle moc nepřemýšleli. Malí děti předškolní, ty prostě chvilkama vnímají, soustředějí se, proskoumávají svět, objevují, takže jako manipulují středně tam a vnímají velmi intenzivně detaily a občas do toho přemýšlejí. Pak to vidíte, když nastoupí do školy, jak to myšlení víc a více rozvíjí, až, až potom jako natolik strhne tu pozornost je už pak jenom člověk myslí, on pak někdy to jde tak daleko, že už skoro ani nevnímáme, jo? že to, že to uh -huh. co je okolo nás, co vnímáme pěti smysly, už se ocitne na pozadí, protože v popředí jsou pořád naše vlastní myšlenky a to už je někdy na škodu věci. Takže to je ten základní level, se zase trošku vrátit do toho dětského módu, být v té přítomnosti, ale tím to teprve začíná, samozřejmě to není všechno. Já mám kamarádku, se kterou jsem si o tom povídal a ta úplně s takovou jako hrdostí řekla, tak na tohle já nemám čas. Já mám pořád spoustu práce a to panečku potřebuji pomáhat i třeba lidem a doma věci řešit. Takovýhle věci to nedělám. Tak ta si zguste. Uvidí začátek toho našeho povídání. No to je možný. Tak Tak... to, Povídejte, jste něco chtěl říct Ne, No, no, je takový známý mot, jako že když člověk No, že by člověk by měl meditovat 20 minut denně, jo? ale když hmm. na to nemá čas, tak by měl meditovat hodinu denně. Mě učil, no, seznámil jsem se s mnichem na Sri Lance, který mě učil meditovat a já jsem byl přesně v tom vysokém tempu rozběhlej a říkal jsem, no, mě to nejde jako meditovat. On říkal, sedni si, zavři oči, se oči. A co teď, co teď? Říkal, to je celý. Říkal, jak celý, jako to, to není, <laughs> říkal, pro tebe, to je celý, s tímhle začni. A teď jsem zjistil, co to ve mně dělá. Jako potkal jsem svůj neklid, svůj spěch, je, svůj je. pocit, že něco musím udělat. A on říkal, no, výborně, výborně, dál, dál. A tímhle mě jako vedl vůbec tou první vrstvičkou toho jo, to, to, to Já to teda možná rovnou rozvedu, to je hezký takový jo. příklad, autentický. Já to byl chytrý mě, zdá se. <laughs> e, jako vlastně jo, to je přesně ono, že lidi někdy mají dojem, že nebo si to tak myslejí, představují, že meditace je nějaký únik před skutečností, jenomže to, se, to je přesně ono, že když se člověk zastaví, přestane nebo ne, že úplně přestane myslet, ale tak jako částečně, no tak začnou vylejzat všelijaký věci, které normálně vytěsňujeme z toho vědomí. A některé jsou zajímavé, ale některé můžou být i jako náročný na zpracování, jo? že my, my, prostě utíkáme před některými nepříjemnostmi, před smutkem, třeba my chlapy nebo tak. Takže to tam všechno vyleze. Takže ve skutečnosti Není to úplně procházka růžovým sadem, tahle ta meditace všímavosti, že vlastně se tam učíme rozpoznávat a ve finále i akceptovat, a to je na tom tu to nejtěžší, všechny věci, které v našem nitru jsou, ať už jsou příjemné nebo nepříjemné. A to jsou v různých hloubkách. No. A my jsme dnes začali tou první úrovní. Všimnu si, že piju vodu a nehodnotím tu vodu. E, jako, ta um, mm. nechutná, bá, bá, jenom, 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 jenom se myslím na to, že piju. A teď chci o kousíček co teď? No, no tak tam, že jo, teprve, když člověk trochu a nemyslí prostě kontinuálně, pokud tam jsou momenty, kdy začnu vnímat, tak kromě pěti smyslů, jako chuť vody a zvuky, který slyšíme a zrakový věny, tak taky máme v těle něco, čemu říkáme emoce nebo pocity. Že? Takže to je další takový jako kanál, který můžeme začít pořádně si uvědomovat. Teprve když my myslíme, tak si můžu uvědomit, aha, tady cítím nějakou tíhu nebo sevření, anebo třeba nějaký hřejivý, příjemný pocit. A to taky spousta lidí v dnešní době vůbec nevnímá a tím se ale ochuzuje, jako kdyby to byl jakýsi šestý smysl, že to tělo má nějakou moudrost a skrze ty emoce a pocity nám dává všelijaký signály, kterými ale jsme se naučili úplně ignorovat tím, že prostě Aha. pořád máme tu pozornost v těch myšlenkách, tak si nevšimneme, že tady se to ve mně celý stáhlo a tady se zase jsem se uvolnil. A když to začneme studovat, no tak samozřejmě to, jako kdyby jsme tím obohatili, jako by jsme se rozšířili prostě smyslivo další, další smysl. No a samozřejmě tam potom narazíme i na ty věci některé bolavější, který jsme někde jako zametli pod koberec a to můžou být věci smutné nebo nějaké zranění třeba z dětství a tak dále. No a to je potom práce, to je práce se s tím letím prožíváním jakoby s Vlastně se učíme před ním neutíkat, před tím nepříjemným a nepotlačovat to. Na druhé straně to je ještě pro západní lidi ještě víc kuriozní, že se taky učíme takzvaně neumpívat na těch věcech příjemných, Aha. protože v tom buddhismu buddha a jeho následovníci vypozorovali, že Věci příjemný si můžeme užít, ale jakmile máme tendenci, že to chceme jako udržet, tak ono to nejde, protože ta přirozenost je, že všechno neustále se promění. A ta um, tendence to udržet a ta, ta, to lpění takzvaný, způsobuje taky trápení. Jo? Takže my se uh -huh. učíme, někdy se mu říká let it be nebo let it go, že jo? učíme se ty věci si užít na tu chvilku a pak to zase přijmout, že to odejde, protože pak zase přijde něco dalšího a prostě jako akceptovat tu změnu. Takže to jsou, to je to učení v nějaký takový prostřední vrstvě té všímavosti, bych to nazval, kde se učíme nebojovat s těma věcmi nepříjemnýma, ale tak jako soucitně, láskyplně je akceptovat a oni se pak začnou proměňovat, protože ve skutečnosti právě ten odpor nebo ta snaha předtím utíct to spíš jako násobí to utrpení, zatímco když se na to jsme ochotní a to chce někdy kus odvahy jako podívat přímo a nějak jako laskavě to akceptujeme, tak najednou se to rozpustí. No a stejně tak potom e, získáváme, řekněme, větší flexibilitu v tom, Jo, jako věci prostě akceptovat přímo tak, jak jsou. Ale mluvím především o vnitřních procesech, pocitech. Jo, neznamená to, že máme akceptovat věci, které se dějí vně v nás a s kterými třeba nesouhlasíme principiálně. Ale to, že akceptuju svůj pocit, to je nejrozumější, co můžu s pocitem udělat. Já to ještě maličko možná rozkouskuju, jestli můžu. Když jsem tehdy s tím mým kamarádem Mnichem se už potkal po několikáté a já už jsem byl trochu schopen se v tom jako mentálním stavu rozkoukávat, tak on mi říkal, teď, teď se dívej na svoje myšlenky, jako že to je nádraží. Máš nějaký nádraží, kam rád chodíš, vy to tak mýváte, občas jo, mám, mám. Říkal, tak si představ, že jsi na tom nádraží a nikam nejedeš. A jenom se díváš, jak ty vlaky jezdí. A ty vlaky jsou tvoje myšlenky ty tam na tom nádraží nic nemusíš, nikam nejedeš, nikam nespěcháš, nikdo na tebe nečeká, ty taky nikoho nemáš vyzvednout, jenom se díváš na ty vlaky svých myšlenek. Mně to velmi pomohlo tehdy. Jsem si říkal, a? Ale. To je hezký příměr. Jako, jo, to tak sedí, A vlaky, nebo někdy se to přirovnává k obláčkům, který prostě jenom tak po obloze plynou a zase odplývají. Jo, že tenhle ten postoj takovej, jako určitý distanc, nebo takovej, je to jiná perspektiva, že já, já to někdy přirovnávám, že budujeme takového vnitřního pozorovatele, který se s tím nestotožňuje. Protože normálně ta automatika je, že když mě něco napadne, tak za prvý se okamžitě s tím spojí, že to si myslím já, mm -hmm. to je můj názor. Ještě navíc jsme přesvědčení, že to je nutně pravda. Jasně, Jasně. A když se na to takhle podíváme na ten vlak, jako, jako na ten vlak, jako zajímavý vlak, jo, tak to není tak automatický, že jako o, možná na ten vlak nasednu, možná ne, možná se s ním stotožním, možná ho nechám být a ať si jede kam chce. Mm -hmm. jo, je to trošku... No, je, je to míň automatický a vlastně celá ta praxe ta rozvíjení všímavosti je taková deautomatizace, protože nás ovládají, aniž si to uvědomujeme, spousta jako vzorců, který se někde vytvořili, když jsme byli většinou malinký, tak který ovládají a řídí náš život, naše prožívání, jednání, myšlení a tak dále. Některý jsou v pořádku a jako jsou nám, dobře nám sloužejí, ale některý by bylo dobrý updateovat, jenomže mm -hmm. když o nich nevíme, je nemůžeme updateovat. Takže tenhle ten, tahle ta perspektiva, že se začnu dívat na myšlenky jako na vlaky, ale vlastně i potom na pocity a tak, No, ta, to umožňuje si říct, aha, tak tenhle vlak pustím v vodě a, a s tímhle se svezu, jo? že tam vzniká větší svoboda, volby, jakoby. Někdy dělávám, když řídím auto, jedu delší trasu, tak promýšlím věci, poslouchám podcasty, poslouchám muziku, telefonuju s lidma. A pak, když mám chvilku, tak si řeknu, celá to i vypnu, nebo nechám na tého muziku a řeknu si, čau Petře, jak se máš? A zeptám se jako sám sebe. A jenom si projdu, jak mi v tu chvíli v tom autě hrozně rád řídím, baví mě řídit, takže mám důvod většinou říct jako, jo, je to dobrý, ale mnohdy to je taky takový, no jo, já vlastně už hodinu řídím auto že jak jsem hodinu poslouchal hmm, telefon, hmm. Furt, tak jsem byl v tom vysokém tempu jo, jo. Teď, a teď mě to začne samo zpomalovat a já si uvědomím jako aha a teď si udělám radost, že si třeba koupím pití na benzince, takže prostě pojedu se mi ještě o něco líp a bude mi zase jako líp a tu perspektivu z toho, co všechno stíhám, kam mám přijet, posunu do, to, do, to, do toho pozorovatele trošku a vždycky mi to udělá radost. Jako. To já tam mám hnedka dva komentáře, jeden takový základní, ten jenom v rychlosti, že to já taky rád řídím a jako hodně, hodně jezdím. Takže někdy, když, si, když právě se chci dostat do té přítomnosti, tak to dělám tak, že právě sjedu jedu z té ta, ta rálnice, to je tak snadný, to řízení pro zkušeného řidiče, že vlastně to umožňuje člověku právě přemýšlet, telefonovat a tak dále, protože to samotné řízení nevyžaduje tolik té pozornosti. Ale jakmile já jezdím už vlastně ústí a hlavem, tak většinou si jedu někde na litoměřice a jedu přes takové kopečky, zatáčky, mm -hmm, vesničky, mm -hmm. no tak to mě donutí jako řidiče teda dávat pozor na vozovku. Když jedu večer, tak tam ještě běhají srnky a lišky a lasičky a všechno važní, Takže musím dávat dobrý pozor a tím pádem to myšlení jako se protrhá, jako ty obláčky na té obloze a já jsem v té přítomnosti. Ale to, co uh, jste říkali, tak to. Uh, jakoby se mi líbí ještě víc, protože tam je ten laskavý postoj k sobě. Jo? Mm -hmm. ta, ta starost o to, že mám nějaké potřeby, že možná, že si zastavím na benzínce a odpočinu si nebo, nebo se napiju, že, že mám řízení. Tato ten postoj, jako kdyby, já někdy to přirovnávám, jako kdyby byl rodičem sobě samotnému. Jako kdybych, mm -hmm. jako když mám dceru, řeknu, hele, nechceš napít, uděláme si pauzu. Jo, tak, to, tak to udělat sám sobě, to jako se mi moc líbí, protože důležitou součástí rozvíjení šimovosti je rozvíjení i toho soucitu, toho Laskavého, vlídného postoje, který právě tady na západě není tak běžný ve srovnání s tou Sri Lankou, kde. Já tím, nevím, jestli si tycháme nebo týkáme. Já myslím, že my jsme si kdysi tychali a teď, jak jsme domluvali ten rozvod, Já. tak jsme si tak zdvořili začali říkat. Tak jak Petr. <laughs> teď nevím, v tom rozhovoru budete doma. No, ne, no to tam necháme, necháme nebo? takhle, když to bude v pohodě. <laughs> tříklad, to se. Všímavost nás dovedla k tomu, že? Můžeme si vykat. No, no, tak teď jsem ztratil Takže, ty u nás sebe znáš ty synace, že jsou úsměv a ví, že jsou v zásadě vřelí, jsou vlídní, samozřejmě mají taky svý stíny, mm -hmm. jako každý národ, ale přeci jenom já když jsem tam žil že jo, na těch vesničkách a pozoroval jsem, jak se chovají k malým dětem, no tak to je úplně balzám na duši. A musím říct, že to hodně z toho čerpám, že když se s klientama v terapii vracím do dětských zážitků, velice často si vzpomínám na sílanku a používám to, jak asi by to dětství mělo vypadat. Mm -hmm. jo? Jeden z faktorů, který mě tam fascinoval, jak ta rodina je ještě taková, ta, že to není jenom máma, táta, ale že to je jako několik rodin vlastně dohromady ještě s prarodičem někdy i praprarodičem, pra, pra, tak je to taková malá rodinná komunita. Jo. A to jsem zjistil, že proto to malé dítě je úplně hrozně výhodný, protože to dítě potřebuje spoustu pozornosti a lásky. A když je maminka tady u nás, že jo, sama doma s, s malým dítětem, no tak je to na tu maminku prostě velký, jako, je, to, je to náročný úkol, jo? zatímco tam se to jakoby rozdělí, že babička, která tam sedí na dvorku, že, tak se chvilku věnuje, pak zase děda, pak, jo? Tak, tak, to dítě má, co potřebuje, aniž by jeden dospělej to měl všechno jako na hrbu, tak to, to se mi moc líbilo a myslím si, že oni mají tady v tomhle raném vývoji dobrý základ pro tu vřelost a laskavost, takže to ani nemusí tolik rozvíjet, ale my naopak jako bychom na to asi měli dávat důraz. No. Na polárních cestách si říkám, na to, to si neříkám sám, to si říkáme všichni, člověk musí být první parťákem sám sobě. Hmm. A taky musím obstarat hmm. sám sebe dřív, než jednak můžu někomu jinému pomoct, anebo než požádám někoho jiného o První musím použít na to, abych obstaral tohle. A pak ten nástroj obstaraný může posloužit, aby někomu pomohl. Třeba, že jako neplatí takovýto falešný, já už jsem sice hodně utáhnej, ale já ti s něčím pomůžu. Ne, ne, ne. Nevím, jak to bude zítra pozítří a podobně je a mně přijde, že jak se spolu bavíme, že by to člověk měl vtáhnout i do normálního života trošku, jako být sám sobě partiákem a hledat ten způsob, jak, jak se sebou vít je dobře. To je hezký příměr. Já mám taky ještě další kamarády, je rolésce nebo lidi, hmm. kteří se hmm. musí ocitají v nebezpečných situacích, třeba Ruda Švaříček hmm. jo, v Indonésii nebo tak. A to je fakt, že člověka ta tahle ta realita, která dřív nám byla blížší, jo? My, my, jak jsme spohodlnili, tak pak to máme pokroucený a ono tě mm. ten život tě to vlastně naučí, jo? já věřím tomu a ten, moc se mi to líbí, jako jo? postarat se o sebe je základ, my máme tendenci se obětovat, třeba i ten dětem, teď jsem o tom zrovna někde povídal, to, není dobrý. To dítě bude happy, když já budu happy v první řadě jako rodič. No, to, je, to, je, jako prvořadý. Když já budu buď vyčerpaný, že se obětuju tomu dítěti, nebo v úzkosti, abych náhodou mu nespůsobil nějaký nějakou újmu, tak to stejně nebude fungovat. No, vždycky to začíná u mě. Stejně tak i s klientama. Já vždycky, když jako začínám den, tak si postarám o to, aby mě bylo dobře. No, a to je důležité. Musí tý. být terapeutovi dobře, nebo i lektorovi nějakého školení nebo workshopu. Já musím být já v pohodě, když si někdy si uspořádám třeba jinak to sezení nebo něco, aby mně se to líbilo, že pak, když budu v dobrý náladě a dobrý pohodě, tak se to přenese i na ty účastníky. Hodně často to zmiňoval Jan Špáta, kameraman, režisér, veliký a doufám si tvrdit, že ve své době jeden z mých mentorů, kde on říkal, že je to jako sport, že na tu filmařinu člověk musí být v plné formě. Vyspanej, odpočatej, najezenej, napojenej a pak si soustředěný, pak kvalitně pracuje, pak to funguje. A přijde mi, že je zvláštní, že u sportovců to tak nějak automaticky bereme, že před závodama je potřeba se dobře vyspat, jako dát se do pořádku, hlídat stravu, jíst, mm. ale v normálním životě to jako závody nejsou teda, nebo to se nepočítá, nebo když to je duševní práce. A mělo by asi taky, že bych si měl říct, jestli chci zafungovat dobře a platně, tak bych měl obstarat já to vnímám, já to trošku řeknu z jiného úhlu, že ta, ta hlava má velké ambice, velké plány, spoustu jako perfekcionistických představ, co všechno chci, pomlčka musím a, a tak dále. My tím, že nevnímáme ty pocity, tak nevnímáme potřeby toho těla, jo, to to uh -huh, tělo uh -huh. skrze prožívání nám signalizuje, no jo, ale teď potřebuju odpočinout, teď se potřebuju napít, jo, teď potřebuju trošku, já nevím, načerpat nějaký nový pozitivní zážitky nebo něco. My, my to ignorujeme, pak se samozřejmě divíme jako, jo, s, že se se zlou potážeme. E, trochu pokory, jo, pokory toho rozumu, že to není jako ten správný lídr našeho života, že že ta nebo ten vnitřní pozorovatel může používat rozum, ale taky jako naslouchá těm signálům třeba tělesným, který jako je moudrý jim naslouchat, jinak to prostě nevede ke zdraví. My se krásně vracíme k těm různým hloubkám vnoření v té všímavosti. <tějí> Takže potkám se se sebou, že tu jsem, potkám se se svým rozpoložením, se svými emocemi, s tím, jak se jako cítím a teď si řeknu, jaké jsou mé potřeby třeba. No, to je trošku, trošku složitější téma. Ono totiž, tam je, my používáme na západě všímavost v podstatě pro udržování duševní pohody a někdy i v, jako v rámci psychoterapii používáme k léčení nějakých jako starý zranění. Ale ten původní účel, jak si to měl možnost trošku poznat na slívance, rozvíjení šimlosti je jiný. Jo? Tam, ta, tam je to jako důležitá, důležitý aspekt nějaký spirituální cesty, která vede nějakému sebepřesažení a nahlídnutí do dimenzí, které přesahují tady ty osobní věci. Takže ono... Jako stejně jako rozum, tak i všímalo si nějaký nástroj a měl, jako, měli bychom vědět k čemu a jak ho vlastně používáme. Takže s těma potřebama to děláme tady na západě, protože tam máme velký deficity. Jo? Mm -hmm. Na té svílance tohle si myslím, že tak velký deficity tam nemají, takže tímhle se jako běžně v meditaci ani nezabývají. Toto, to, to tam máme my jako takový přídavek, protože oni směřují někam mnohem dál a mnohem hloubši než je tahle vrstva. A mm -hmm. – Abych se možná chvilku zdržel u toho západního pohledu, abychom to jakože obstarali a řekli si fajn, tak to, to si vyřešíme taky a tím pádem můžeme jít dál. Uh, Erich Fromm to hodně kritizoval, on byl pro mě překvapivě velkým kritikem jako protestantství, které hodně hlásilo takové to, hlavně splň svůj úkol a nestarej se o sebe. A on říkal, že to byla chyba, že naopak my musíme právě být schopni rozpoznat naše potřeby a podobně. To samé jako mně přijde, že takový další navenek hezky vypadající nešvar je právě to opomíjení sám sebe. Jakože první se postarám o ostatní. Možná spousta maminek by o tom taky mohla povídat. Ty jdou do práce, přijdou, uklízí, starají se o děti, všechno to stíhají. pak je deset večer, jsou utáhný jako pes a ještě si nestihli ani nalít sklenici vody. Řekl, aha, já jsem vlastně něco chtěla, no to už je jedno a už do spát. A že, že to člověka i jako zavalí a už se zná nechovat, tak já No, já jsem se nadechl, že jsem si vybavil jeden příměr, já možná neřeknu přesně, který mi říkala moje partnerka. My jsme se bavili o tom, jestli teda člověk má mít na prvním místě sebe nebo děti a ona nabídla takový příměr, který se mi líbil, že máme mít na prvním místě jako nás, jo? že když hmm. máme děti nebo máme rodinu, tak jsme tam my všichni. Jo? To znamená i ty děti, ale i já, i, i ten partner, jo? Že, že to jako jde o to, aby ten, aby ten já nebyl někde jako na posledním místě, jo? že pokud hmm. jsme tam, dejme tomu my, jako nějaká malá, malá skupina děti a, a rodiče, tak je to, je to asi OK, no tak to mě jenom napadlo, jo, když jsem tě poslouchal. Já jsem chtěl dojít jenom k tomu, že mně přijde, že velmi často a jako s velmi jako dobrou myšlenkou a z, jako s hezkým cílem jsme vlastně vychováváni v tom, nestarej se o sebe a splň úkoly. A to jsou naopak ty cesty, které nás odvádí od, od nás, od kontaktu se sebou. No, to je recept na zombíka, že <laughs> Jako ro, robot. No, to úplně bych to otočil na ruby, ne? Jako, no, star... Jak bys to to otočil? No, no tak na... na jako starý se o sebe znamená... Naslouchej, jo, jako já v tom... Ta, ta zaslepenost toho rozumu, který má nějaký představy a úkoly, je hloupá, je, je jako stupidní a nemoudrá, jo, protože to je sebezničující. Jo? Že ta dimenze emoční prostě ta vede ke spokojenosti, že jo? My na jedné straně chceme být spokojený uh, a máme představu, že když teda budu makat a plnit úkoly a pak si koupím Audi 6, pak budu šťastný, no, takhle to samozřejmě nefunguje, že ta, ta, To tělo ví mnohem líp, co potřebuju, jo? Že možná, že teď, když se napiju a popovídám si s kamarádem, tak mě bude dobře a nepotřebuju ani to Audi. A je jedno, co tam stojí, venku za ještě mě napadlo takový to, eh, malý kamaráda, vybudoval velikou firmu, je to Prima kluk a velmi mě překvapil jednou, řekl, já nechválím. Já, já to ani moc neumím chválit, a k čemu je chválení to? A, mm. každý jako převere sám a taky vidí, jaký mají plat. A jsem to je špatně, eh? chválit se musí. Hmm, nemusí. Že mně přijde, že se jako možná nebo potkávám ve své bublině hodně lidí, kteří vyrostli v tom, že nebyli chválení a tak mají sami sobě pocit, že se mají hlavně kritizovat a nechválit sami sebe. Spíš se hlídat tam, kde něco dělají špatně a místo toho, aby sami sobě byli dobrým kamarádem, tak jsou sami sobě takovým spíš jako přísným hlídačem. Já, protože se taky vlastně minimálně 15 let pohybuju v tom světě korporací, a velkých firm, potkávám se s manažerem a a dělám pro ně různé školení, včetně mindfulness, tak jo, tohle jsou témata, které jsou tam debatované, jenomže mně přijde, že to vychází z toho, co je teda cílem? Splnit plán, podat ten výkon a mít ten zisk? No tak potom možná chválení tam nějak tak jako třeba být nemusí. Ale to se bavíme o nějakým jako v, v firemním světě. Když se na to ale podívám, jestli je to můj cíl v mém životě, no tak já říkám, že ne, můj cíl je být spokojený a mít dojem, že, nebo že ten můj život měl nějaký smysl. Jo? A to nejde úplně rukou v ruce s těma výkonama a tak. Nevylučuje se to, ale není tam nějaká přímá úměra, že čím větší výkon, tím větší smysluplnost nebo, nebo neskuli spokojenost výborné v této fázi toho našeho povídání, když řekneš, mým zájmem je být spokojený. Tak to už není najednou, protože jsme se před chvilkou bavili zažívat hezké pocity a udržet si je celý díl. Proto už jsme si řekli, že to úplně jako není ta cesta. No, to úplně ta spokojenost no. je jinde, ta se balansuje na to, to je pravda, balance je taky dobrý slovo, protože ono to nejde. Ono jako někdo má, někdo to i tu meditaci, hlavně ze začátku, v objeví, že být chvíli soustředěný na dech je vlastně jako příjemný, no a přesně na tom začne upívat, že je to příjemný. No a tam jako tím se vzdaluje, ale tomu, o čem ta meditace má být, než kvůli, že to úpívání pak mu to stejně nevydrží, protože no, a jak minule to bylo příjemnější a teď to dneska to není takový, tak už jsem někdy zklamaný, mm -hmm. jo, to prostě nefunguje. Uh, ta, uh, uh, jakoby, já někdy mluvím o té smyslu plnosti, jo, že... Uh, já můžu, jak já si vždycky vzpomínám na Churchilla, který říkal krev a pot", že, mm. ale když to těm lidem dávalo smysl, no, tak dokázali si utáhnout ty opasky a překonávat překážky a nevadilo jim to určitý strádání, pokud měli dojem, že to dává smysl. Mm. Jo? A tohle mm. se mi líbí tenhle přístup k životu, protože to nejde úplně, tady prostě nejde být bez utrpení. Zažíváme nemoci, ztráty, neúspěchy nevyhnutelně, ale dokud v tom vidím nějaký smysl, že třeba i ten neúspěch nebo zklamání mě něco naučilo jo, a já si z toho něco odnáším, nějakou zkušenost, která mě posune dál, tak v tom vidím ten smysl a tolik se z toho nehroutím. Že jo? Když tam hmm. ten smysl přestanu vidět, tak to je potom jako ten problém. Takže i toto je pak důležité, ale to už hodně odbočuji, pohlídat si a opečovat si, kolik z toho, co v tom svém běžném denně, dní, týdnu, měsíci dělám, co z toho mi dává smysl. Chodím do práce, abych viděl peníze, no. protože je potřebujeme, ale ta jo, práce jo. mě 8 hodin připadá úplně zbytečná. To jsou jako alarmující statistiky jo, jo. v celé Evropě. Já jsem si zase vzpomněl, bohužel, takový meditační příměr. Jo. Tam je někde, myslím, že Budha o tom někde mluví a dává takový příměr, že člověk jako někam utíká strašně a teď jako si začne všímat, co se děje, tak si, řík, tak si najednou vědomí, proč já vlastně utíkám. A zvolní tempo a normálně jde jako v chůzí. Jo. A jak tak jde, tak zase si všímá a říká si, proč já vlastně vůbec někam jdu, tak se zastaví. No a pak si sedne a nakonec si lehne. Jo? A když my tu všímavost zrozíme, tak právě objevujeme, že ne všechno, že, že by to vedlo k nějakému nihilismu, že pak nebudeme dělat nic, to, to by byl jiný extrém. Ale některé věci opravdu smysl nedávají a my je děláme jenom jako ze zvyku nebo automaticky, ale oni nám pak nepřinášejí tu radost nebo tu, mm. ani ten smysl. Jo? Takže ty můžeme eliminovat a naopak si můžeme všímat toho, co nám tu radost přináší, což se neustále mění. Jo? Jako, mm. mě, mě těšilo cestovat na Sri Lanku a teď už by se mi tam třeba nechtělo, a zase by se mi chtělo někam jinam, jo? To se každý Nejen každý rok, každý okamžik se to mění. Takže člověk musí jako naslouchat a ne se řídit zvykem, ale opravdu jako flexibilně reagovat na to, jak to teď zrovna je, což si nemůžu jako vynutit. Že? Ta, ta mysl je taková, že bych chtěla všemu poručit, že to chceme mít všechno pod kontrolou, jenom že jsou tam místa, kde se můžeme rozhodnout, kde máme nějakou svobodnou volbu, ale spoustu věcí se prostě dějou a my je můžeme sledovat a akceptovat, protože to je to nejrozumější, co s tím můžeme dělat, když se to snažíme narovat někam jinam, než no, že teď nechci být smutný, teď chci být veselý, no tak to je recept, jak být ještě depresivnější, než Jo, je lepší si jít, na no, dobře, no tak jsem smutný, protože mi zemřel meditační učitel, tenhle týden že zemřel Pema na Sri který byl velmi jako... Jo, a Bridge, Tak to je prostě smutný. A kdybych se nutil, že budu v pohodě, no, tak to nedává smysl. Ještě pořád tě s dovolením nepustím k tomu tématu těch meditací. Ještě pořád bych se chtěl pohybovat tady v tomto prostoru, protože si myslím, že tady opravdu v Evropě máme pořád ještě spoustu věcí, jakých si všimnout. Jde mi o to, že naše společná kamarádka Nora Vlášková použila krásný příměr, říkala, že emoce jsou nestlačitelné. Že nejde prostě zmačknout, zmačkat, zahodit. Takové ty pocity, Pohádal jsem se s vrátným, to jsem ale pitomý, proč se s ním hádám a on to říkal úplně pitomně a mě to nemělo naštvat a ty jsem ještě víc naštvaný, že no, jsem na sebe no, naštvaný, no, že no, jsem no, se no. naštval a takhle sám sebe pumpuju tím, že ten rozum mě nutí vypnit tu emoci a ona samozřejmě vypnout nejde. Ona naopak tady tím letím bobtaná se ocitá v tom souboji s tím rozumem a takových stavů je X. Nechci být smutný, protože to přece si nezaslouží smutek, ale jsem. Ty emoce jako nemáme pod kontrolou, prostě oni přijdou, je to nějaká zpráva o něčem co s nimi dělat. Tak si je teda dobře všimnu si jich a budu jim věnovat pozornost. No, A k čemu to jako bude? Finálně <laughs> uh, nedřveš, ale jo, já je. jsem klidu. Tak tohle si nalháváme sami sobě. Ta, ta všímavost znamená, že si všimnu, aha, tak jsem naštvaný, tak to je první věc, no tak dobře, tak něco mě pozlobilo a teď se podívám, co mě nazlobilo. Protože dokud mluvím o svém pocitu, tak to je relativně bezpečný, pro toho druhého to jako nějak ne, nezraňuje a může mě poslouchat a můžeme se bavit. Jakmile začnu obviňovat, útočit, no tak to už je jiná debata. Jo, jo? to bych si musel všimnout. Jo, no jo, au, teď se mě se to, zkalo, a mě to bolí, a... aha. Aha, jo, a tady mám tu svobodu. Jo, když si tohle nevšimnu a už rovnou se rozjede myšlení, tak už jsem daleko a už, už je to ve skutečnosti jako ovlivněný, ale v skrytě, já o tom nevím. Jak jsem říkal na začátku, celý rozhovor najdete i bez reklam a vždy o tři dny dříve než ostatní na mém kanálu Hero Hero na adrese www.herohero.co lomeno Petr Horký. Děkuji za každý like, odběr anebo příspěvek do diskuze. A jak jsem říkal i dnes na začátku a jak často píšu i do komentářů, netrvám na tom, že se mnou musíte vždycky souhlasit. Nemažu ani nesouhlasné anebo kritické reakce. Konec konců, alespoň tak mohu přemýšlet, minimálně po dnešním rozhovoru, kde se asi moje a případně i vaše pocity berou. Mějte se krásně. Zdravím vás a za týden se těší Petr Horký. Ve škole se to neučí, ale pro život to potřebujeme. Sokrato.cz. Webináře klíčových životních dovedností.